pondělí bylo v kavárně Leteckého muzea opět živo. Konal se tu další z koncertů. Je to poslední koncert abonentního cyklu Zima-jaro, čtvrtý koncert. Nastala tady změna, původně byl Justin Echols avizován, ale tento americký zpěvák zrušil své turné evropské, tak jsem nahradil kapelou, českou kapelou, protože fandím českým jazzovým muzikantům, protože jsou opravdu výborní. A angažoval jsem skupinu Shade Yada. Shade Yada se zpěvačkou Dájou Šimičkovou. Tahle ta zpěvačka je známá fandům Ondřeje Havelky a Melody Makers, protože byla členkou Havelkových sester. Zpívala jste někdy na letišti? Zpívala jsem kdysi dávno v Ruzini, to bylo ještě v dobách, kdy jsem účinkovala s orchestrem Melody Makers Ondřeje Havelky. Tak tam v nějakých hangárech letištních jsem si zaspívala, ale to už je hodně dávno. A jak se vám líbí Mladoboleslavské letiště? Měla jste možnost si prohlédnout a třeba i muzeum? Ještě se na to chystám po koncertě. Zatím jsem viděla jenom takové zlomky a viděla jsem okolí, viděla jsem letiště a je to nádhera. A na co se dnes tedy můžeme těšit? Takže budou to swingové kousky z první poloviny 30. let, z počátku 40. let, i některé staré jazzové kousky z Ameriky let 20. A kde si vás můžeme poslechnout příště? Příště určitě to bude v září v Mělnice u příležitosti 80. výročí založení Masarykova kulturního domu. A co bude mezi zářím a červnem, to ještě i v jednání. V Mladé Boleslavi si Dáju Šimičkovou opět poslechneme na příštím abonentním cyklu. Ten začne v září. Pro první boleslavskou Blanka Holoubková.